Zdravím příznivce železnice i všechny ostatní. Mé jméno je Pospa a já vás vítám u dalšího Let's Play z Train Simulatoru. No a dneska to bude jízda rychlíkem 944 Hradečan z Hradce Králové do Chlumce nad Cidlinou. Tenhle ten úsek i s podobnou mašinou a podobným vlakem už jsme sice jeli, tentokrát tady máme ale hezký nedělní jarní odpoledne, no a máme tady novej skin mašinky 162020 s nejdelším vlakem, jaký jsem minulou neděli našel, no a to tady ta zdvojená souprava BPEE, BDPEE, BMZ, no a ABčko místo ABPEE a to samý je tady ještě jednou, takže osmivozovej rychlíček nás dneska čeká. Nebude to ale jenom obyčejná jízda z Hradce do Chlumce, kdy si nastavíme stovečku a pojedem. V druhé části jsem tam nachystal nějaký ozvláštění, ale k tomu se brzy dostaneme. Tak, já doufám, že mám všechno tak, jak mám mít, sběrač, jasný, topení, světla, tři. Vypadá to, že asi jo, asi je všechno tak, jak má být. Někdy minule, předminule možná, když jsme jeli s Brailovcema, tak jsem říkal, že jako další by měli přijít na řadu skiny právě Pershingů, no a skutečně dám vám dolů do popisku, vyšly první dva, respektive tedy tři skiny od Erika na Pershingy, no a s jedním z nich se teda dneska projedeme a je to tady ta dvacítka. No a jak jsem říkal, tak sedí z té poslední neděle, jakoby co byla pět dní zpátky, myslím předchozí neděli, prostě tu úplně poslední neděli, tak sedí nejenom souprava, ale i ta mašina, protože právě na tomhle ta dvacítka jela. Taková trošku náhoda, ale aspoň to máme věrohodný, to co se bude dít po cestě, to už bude trošku fikce, takže aspoň něco věrohodného neškodí. Tak, 70, což znamená, že si namáčkneme konec pomalé jízdy a namáčkneme si 70, která, když ji někdy zmáčknete na klávesnici, tak se ta klávesa zasekne a pak to nefunguje. Tak proto jsem to promáčkal dvakrát, teď by to mělo šlapat. Tak, jsem zdravý, kdy nám to vyleze na 70. No a v momentě, kdy nám to vyleze na 70, což se stalo právě teď, tak tam úplně v klidu můžeme bouchnout rovnou tu stovku, protože nečekejte, že s osmi vozama to bude mít takovej odpich. No, opouštíme Hradec. Máme tady odpoledne, sluníčko od západu, jako první budeme projíždět zastávku Hradec Králové Kukleny, potom odbočku Plačice, no a pojedeme dál tady po trati 020. Vlastně ještě jedna věc je trošku jinak, protože tady tenhle ten úsek ještě nemáme projetý na Kladském pomezí. Dřív byla jenom ta trať 020 čistě sama o sobě, že jo, ale teď už je to i na Kladském pomezí. No a někdy měsíc zpátky jsme jeli s Bobinou z Oseka do Chlumce, no a dneska ještě z Hradce do Chlumce si projedeme ten druhý úsek tady téhleté tratě, ať to máme projetý i na Kladském pomezí. Je to víceméně podobný, ale žádný drastický změny nečekejte. No a takhle hezky nám to sviští, násviš máme přesně na čelo, takže oba boky tmavý, ale to asi dneska nevadí. No, blížíme se k předvěsti pro odbočku Plačice, což je spojka, přes kterou byste se dostali rovnou do Pardubic. Pro osobní dopravu se běžně nepoužívá, ale hodí se při nějakých odklonech, kdy je potřeba to vzít z Pardubic na Hradec, no a právě jde tady jet mimo Hradec rovnou dál na Prahu. Ovšem, podstatná je pro nákladní vlaky, a to z toho důvodu, že samozřejmě na druhém konci té spojky už jste prakticky v Opatovické elektrárně, no a tady tudy má jezdí právě uhlí do Opatovic. Takže to je asi primární využití tady té takzvané plačické spojky. Na vjezdu volno, ono tu ani nic jiného být nemůže. Když uvidíte, tak to návěstidlo nemá ani moc světel, protože co tam může být? No, může tam být akorát tak volno, stůj a pod tím bude ještě bílá na přivolávačku. Víc možností tady není. Stovečka i nadále. No a když jsme projeli odbočku Plačice, tak první stanicí, kterou budeme projíždět, je Praskačka. Ještě na úvod, ale nechci zapomenout na jednu věc. Poslední dobou přibylo několik členů, takže bych rád poděkoval následujícím novým členům. Jsou to Zdenek Erl, Vojta 42, Viceboy, Uncle George, Martin 98,
Eduard Misař a Jiří Drexler. Díky moc všem za podporu, všem novým členům. Užijte si video s předstihem, i když tenhle týden není úplně s velkým předstihem, protože na začátku týdne jsem byl několikrát v práci a nebylo tolik času, každopádně trochu s předstihem pro vás určitě bude. No a my pokračujeme dál. Před náma už zase nějaký návěstidlo, což už bude nejspíš předvěst pro praskačku. Jízdní doba tady z Plačic do praskačky je 3 minutky, takže to je kousek. No a obecně tady u té trati si vždycky říkáme to, že maximální jízdní doba rychlíků mezi stanicema je tady 4,5 minuty, víc tady prostě nikde není. To znamená, že je to sice jednokolejka, ale ta propustnost je tady velice slušná, protože těch stanic je tu dost. No a ty 4,5 minuty se nás budou týkat, přemýšlím, kde to je, dobře, nic do Káranic, myslím, a pak ještě někde u Převýšova je to znova, ale to už nebude náš dnešní problém. Tak, přijíždíme do praskačky. No a proti nám tam stojí nějaký vláček, uvidíme, co to bude. A je to nějaký vláček Metranzu s kontejnerama. Ty tady sice úplně běžně nejezdí, ale tohle to je trošku narážka na situaci, která byla, nevím, kdy to bylo, měsíc zpátky, řekněme, kdy se jezdilo jednokolejně z Pardubic do Kostěnic, no a většina nákladů byla odkláněna právě přes tuhle trať a to došlo až tak daleko, že osobáky tady nabírali zpoždění, protože to prostě bylo přehlcený nějakýma těma ad hoc nákladníma vlakama, no. Takže asi taková situace. Každopádně tam byl totiž problém, že ne, tam se vlastně nejezdilo po jedné koleji. Já už vím, jak to bylo. Z Pardubic do Kostěnic se jezdilo mezistaničně. To byl ten zásadní problém. Což znamená, že v případě, že prostě jelo víc vlaků za sebou, no tak se v Kostěnicích tvořila fronta, jízdní doba zhruba 10 minut, a když tam projelo 6 vlaků za hodinu a víc prostě ne. Jo, už jsem si vzpomněl, kde byl ten problém. To bylo docela drsný, no. To, když se jede mezistaničně v tak dlouhém úseku. A ještě samozřejmě, když jedete mezistaničně, tak, jedete bez kódu a jedete jenom 100, no takže to prostě stojí za prd. No, projeli jsme praskačku, co nás čeká dál? Čeká nás zastávka Lhota pod Lipčany. Tady vždycky, když si řeknu tady ty názvy těch zastávek, tak si vzpomenu na to, když jsme tady jeli v MSTS s Žabákem, schválně mi můžete napsat, kdo si to pamatuje. No a potom dorazíme do Dobřenic. Tak, je to Lhota? No, je to Lhota. No, tady těch zastávek celkově na téhle trati je tak málo, že není takový problém si to zapamatovat, protože vlastně byly Kratonohy, teď je Lhota. Ne, nebyly Kratonohy, byly Kukleny, teď je Lhota, pak budou Kratonohy a pak strašně dlouho není vůbec žádná zastávka. No a my se blížíme pomalu k nějakému dalšímu návěstidlu, což bude asi předvěst pro Dobřenice. No a už vám povím, že Dobřenice jsou poslední stanice, kterou takhle bez problému projedeme. A až budeme za Dobřenicema, tak vám prozradím ještě něco víc. Vzhledem k tomu, že máme na předvěsti volno, tak to vypadá, že skutečně tu stanici bez problému projedeme. Ne, že by to bylo teda úplně jistý, protože volno na předvěsti ještě neznamená, že nemůže být výstraha na vjezdu. Bacha na to. Podíváme na naši soupravu, snažil jsem se, aby byla fakt věrohodná, BPEE, všechno sedí, BMZ234, akorát teda nejsou ty ABPEE, bez kterých se asi dá žít, protože stejně v reálu ty vozy za moc nestojí, tak ještě nedávno tu jezdili ABčka, ještě nedávno tu jezdili teda taky BDSka, no, to už teď je taky pryč a už tam jezdí právě to BDPEE místo toho. Tak, vjezd do Dobřenic. A z Dobřenic do Káranic bude jízdní doba 4,5 minuty, takže nejdelší dnešní úsek. Potom do Nového Města 2,5, do Chlumce jaký 2,5. Tak, co potkáváme? Nějaký KŽCčkový SVčko. Dvě jejich Berty a ještě s jedním Bčkem.
Nádhera. Tak, hezky přes Dobřenice. Tady asi chápete, že i když já úplně jako nejsem příznivce a jezdění na automatiku, tak tady, kdy je prostě pořád jenom ta rovina a stovka, tak jedna ruku by asi nedávalo úplně moc smysl, protože akorát bychom s tím verglovali a nemělo by to žádný velký efekt, myslím, že je to takhle přece jen trošku lepší, když to necháme jet. No, projeli jsme Dobřenice, no a teď tady v dáli už se zase začíná rýsovat návěstidlo, což samozřejmě není ještě předvěst pro Káranice, ale pro automatický hradlo Kratonohy. Nelekněte se, že jsou tam dobrý vzdálenostní upozorňovadla správně, ale je tam špatný ten štít u té předvěsti. Tváří se to, jako bychom výjížděli do nějaké dopravny s kolejovým rozvětvením a přitom je to jenom obyčejný automatický hradlo. Jak jsme se stočili na vjezdu do Dobřenic, tak už máme hezky sluníčko víc z boku, takže tady někde jsem taky dělal screen na náhledák, protože předtím, jak bylo nasvětlený jenom čelo a tmavý bok, tak to přece jenom nebylo úplně OK. Tak, vidíte, že vzdálenostní pozorňovadla jsou správně, mají vodorovné pruhy. Ne, šikmý. No ale ten štít u té předvěsti, ten už je nějaký divnej. Věřte nebo ne, ale i tady na té stovkové trati jsou nějaký přejezdy pouze s křížema, respektive asi i se stopkou jsem tam viděl. Tak, zastávka Kratonohy. Je to tak? Je to tak? Teď jsem nějak chvilku se něčím znejistil, ale jsou to Kratonohy, dobrý. Tak, tady máme teda to automatické hradlo. No a jakmile ho projedem, tak už v dáli jsou vidět zase další návěstidla. Tady to musí být docela hustý po tmě, jo, protože to, když máte dobrý zrak, tak vidíte, no, skoro do nekonečna. Tak, no a teď už vidíte, že nám tam cosi bliká a že pojedeme na vjezdu odbočkou. No a jaká je situace? Situace je taková, že ve stanici Káranice zůstal jaksi osobní vlak, neschopnej, no a my budeme muset vzít jeho cestující a do výjezdy do Chlumce, a to ještě včetně zastavení v Novém Městě nad Cidlinou. Říkal jsem si, proč ne, trochu si to ozvláštníme, ať to zase není jenom jízda pořád rovně. No a ještě je to o to větší sranda díky tomu, že máme ten dlouhý vlak, se kterým se budeme muset snažit nějak trefovat. Další pískáček. Samozřejmě, že když zastavuje rychlík místo osobáku, tak vás to příliš netrápí, jestli se k tomu peronu vlezete nebo ne, no ale tak OK. No a tady ještě jedna věc, která mi trošku jako úplně neštimuje. Před 200 jsme měli očekávej 60. A já myslím, že tady to návěstidlo žádný pruhy nemá, jo? Jestli si to dobře pamatuju. Odjezd, jo, ten už je pak v pohodě. Tam už je pak skutečných 60, ale když se podíváte, tak předvěst sice kmitala rychle, ale tady je úplně normálních 40. Jenže, když vám ukážu F3, ejhle, ono to bere jako 60. A to se přiznám, že mě nenapadlo podívat se do plánku, jak to tady je ve skutečnosti, jaká je tady vyhybka na tomhle zhlaví. Každopádně na tom druhém tam je odjezd i s krabicí, tam je to v pořádku. A s pruhama. No, každopádně přijíždíme teda do Káranic. Jedeme bokem, což znamená, že ten osobák budeme jakoby podjíždět. Teď se teoreticky vybízí dva možný scénáře. Buď jsou ještě cestující v tom vlaku, který by si nás asi měl výpravčí chytit někde před přechodem, no anebo už stojí vlevo u budovy a tím pádem nemusíme zastavovat nějak před přechodem a můžeme se tam rozplácnout. Tak či tak budeme dojíždět opatrně. Kdyby náhodou se tam někdo coural.
Tak, vypadá to, že si nás výpravčí nějak nechytá, takže můžeme zajet až na konec peronu. A můžeme taky vyzkoušet, jaká část z naší soupravy se k tomu peronu vleze. Oni jsou tady docela dlouhý, třeba v tom novém městě, tam uvidíte, že se víceméně vlezeme celý. Pokud to aspoň trochu přetáhnu, což uvidíme, jak se nám povede. Tak, tady to nebudeme nějak hrotit, protože vysedat nikdo nemůže. Může jenom nasedat. Tak, a zastavili jsme v Káranicích. Mimořádně. A jak jsme na tom? No, kdybych to trochu přetáhl, máme tam i ty poslední dveře. Ono je to tady fakt docela dlouhý a ještě jsem chtěl ověřit jednu věc. To jak vypadají odjezdová návěstidla tady. No, řekl bych, že tady na tu kolej má být skutečně 60, protože tady jsou pruhy. Jenom na vjezdu to z nějakého důvodu chybí. Existuje teda varianta, že by pro vjezd stály 40 právě, protože tam ty pruhy nejsou a odjížděly 60, to jako je možný, ale je to trošku zajímavý, musím se na to pak podívat, jak to má být správně, nebo mi to samozřejmě můžete napsat. Tak, cestující z osobáčku, nastupujte do našeho Hradečana, no a my budeme moct, si už nikdo nenasedá, co paní v zeleným, jdete ještě někam? Jo, vy nevíte, vy si ještě vybíráte dveře. Každopádně jsem chtěl říct, že budeme moct pokračovat dále. No ačkoliv naší příští stanicí by měl být Chlumec nad Cidlinou, což platí už z Hradce, tak budeme zastavovat ještě v Novém městě nad Cidlinou. Jízdní doba 2,5 minuty, což by se týkalo průjezdu, takhle to bude samozřejmě výrazně delší. Každopádně na odjezdu už je 100% těch 60. Tak a ještě předjíždíme nějakou prázdnou soupravu od uhlí právě z Opatovické elektrárny. Tak, pojďme hezky na šedé a pak to rozjedem na kilíčko. A myslím, že to stihneme. No, každopádně teďka podle tady toho zastavení bych řekl, že ta délka toho peronu je víceméně stejná jako v tom novém městě. Kde si pamatuju, že když to trochu přetáhnu, tak to vyjde, tady jsem to neskoušel. Tak krásně 60, ještě než se stihnem narovnat. No a teď konec pomalé, stovečka a jedem. Tady tenhle ten systém je jednoduchý, ale vlastně geniální, že vy si to namáčknete, jak se odečte délka vlaku, samo se to zvedne. To víme, že třeba u Vectrona nebo tak nejde, tam vy si můžete zvednout tu rychlost, ale pak si ji musíte ručně potvrdit, až se vám odečte délka vlaku. Takže v určitých věcech jsou tyhle ty mašinky pokrokový, můžeme říct. Tak, nechám tam tu šestku, myslím na rozjezd, protože přece jenom tak nějak mi to přišlo jako věrohodnější. Když jsem zkoušel sedmičku, osmičku, tak už to mělo zbytečně rychleji odpych a zas když máte 8 vozů, tak chcete, aby to bylo nějaký realistický a zas ne to úplně 100% hrotit. Tak, osobáček s peršánkem si budeme muset počkat na nějakou záchranu, od toho tady my nejsme. Jsme důležitý rychlík ve špičku v neděli odpoledne do Prahy. Myslím, že tady to 5-minutový zdržení, který nám dá zastavení v jedné a ve druhé stanici bude až. Tady už žádný oddílový návěstidlo nečekejte. To už je rovnou předvěst pro Nové město nad Cidlinou. Mimo jiné, ještě jedna věc, kterou musím říct. Hrozně moc vám děkuju za skvělý ohlasy na videa z Railworksu teďka v posledních týdnech, možná skoro měsících. Je, špatně, takhle. Poslední videa prostě všechny mají 6, 7, 8, 9 tisíc zhlídnutí a je to fakt pecka, jak moc se vám to líbí, když to takhle překonává pravidelně těch 5 tisíc a jde to výš, tak z toho mám fakt velkou radost, že ta videa sleduje tolik lidí. Takže díky moc vám všem. No, vjezd pro Nové město nad Cidlinou. Můžeme to asi začít pomalu přibržďovat. Možná i trošku rychleji. Ona je ta stanice docela dlouhá, ale peron pak na nás vykoukne. Tak uvidíme, jak to vyjde. No, je hodně dlouhá, dobře.
Hodně, hodně, hodně. Taková správná malá výhybnička, takový stanice se dneska dělají, že jo? Jenom dvě koleje. Na vykřižování stačí. No a podtrhuje to to, o čem jsem mluvil, že zkrátka tady ta trať je dělaná tak, aby měla i při své jednokolejnosti co největší propustnost. Tak, přibrzďujeme lehce. Uvidíme, jak se nám to povede. Jak říkám, ne, že by to bylo úplně žádoucí, abyste tam celou soupravu měli. Ale tak, když máme tu možnost, tak se o to pokusíme, ne? Tak, a myslím si, že takhle by to mohlo být dobrý. Kolik jsem přetáh? No, moc jsem nepřetáh, ale to vyjde. No jasně, že to vyjde. Nádhera. Peron na 8 vozů. Naše dvojitá hradečánková souprava. Akorát u prvních vozů se nám neotevřely dveře, já nevím proč až od třetího. Nevadí. Známe Railworks, občas prostě ty kraje těch peronů už to nebere. A dveře tam nereagujou. Tak, takhle si to schválně přizumuju, ať vidím ty lámací dveře. Když se zavřou, což je právě teď, no to bylo rychlý. Tak, už jsem chtěl povolovat přídavnou, nejsem úplně zvyklý na používání automatiky. Každopádně tohle bylo Nové Město nad Cidlinou a za dalších 2,5 minuty papírově dojedeme do Chlumce, kde když koukám do toho tabeláru, tak mě zaujalo taky to, že je tam výpravka. Tak, tady dáme jenom 90, protože tady bude 90, pak bude chvilku stovka, pak zase bude, myslím, 90, nebo pak už bude 80 na vjezdu do Chlumce, no to je jedno, tady v tomto úseku zkrátka necháme jenom 90 a bude to stačit. Protože po té dlouhé jízdě rovně nás čekají i nějaký oblouky. No, jak jsem mluvil o těch 2,5 minutách, v případě, že je to projíždějící vlak, tak je to samozřejmě od toho, co mine tady to odjezdový návěstidlo, mine ho v rychlosti 90 km za hodinu, no a pak sviští až do zastavení do Chlumce, je to těch 2,5 minuty. Takhle my, když si k tomu připočteme rozjezd, u vlaku, který zastavuje, se to počítá od rozjezdu, nikoli od minutí odjezdovýho návěstidla, takže vám to protahuje, plus i když teda míjíme to odjezdový návěstidlo, tak jsme ho ale míjeli, nevím, 40, 50 nebo kolik jsme jeli. Rozhodně ne 90, takže to všechno se do toho musí započítávat a prodlužuje to tu skutečnou jízdní dobu. Tak, tady je na chvilinku stovka, ale necháme tam těch 90. Však to je, tady bude podle mě znovu 90, jo? Bude ještě znovu 90, pak bude zase stovka a pak bude teprve 80 na vjezdu do Chlumce. Ale nic to nemění na tom, že můžeme celou dobu 90. Dokonce 70 kulatej. Přemýšlím, co za 6 koláky tady jezdí. Asi pravidelně už dneska nic moc, taky kde dneska pravidelně jezdí 6 koláci, že? Už přece jenom je docela rarita, ale víme, že jezdí a to je dobře. Tak, stovečka tady podél té cesty chvilku. Tu nebudeme řešit, naopak to za chvilku dáme do výběhu, aby nám to spadlo na těch 80, protože tady někde bude předvěstníček. Pro 80. Tak, já myslím, že by to mohlo nějak být. Ono to tady lehce stoupá, takže ta rychlost bude padat dobře. 86, 85, no to vyjde hezky. To je až dál, než je vjezdový návěstidlo, takže to vyjde úplně v klidu. Tak a co máme na vjezdu? Je tam výstraha. Nečekaně. No a jak možná víte, tak v Chlumci se pravidelně křižujou rychlíky. To znamená, že s kyčelem k přechodu nám stojí opačnej rychlíček, který, jestli si to dobře pamatuju a jestli jsem tu soupravu dal správně, tak měl stejný řazení jako my, plus nějakou jednu posilu na konci. Má 5 vozů? Jo, má 5 vozů. Tak, ale my nesmíme zapomenout, že máme 8.
Takže ještě kousek pro jistotu. Mohl jsem si to odměřit, ale není to potřeba určitě až nakonec, takhle nějak by to mělo vyjít. Chlumec nad Cidlinou. Konečná stanice. Nahodíme druhý smeták. Když napájíme tak dlouhou soupravu. No a kromě 162 020 si můžeme ukázat další skin 162 035 a odkaz na oba tyhle ty skiny máte v popisku videa. Tady si ještě ukážem, že zastavil krásně takhle směrem k místu zastavení. Ode mě je to pro dnešek všechno, já doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, nezapomeňte na palec nahoru, pokud se chcete na něco zeptat, dejte se v komentářích, ale první se podívejte do popisku videa, kde máte jak mapu, tak skiny Pershingu. Mějte se krásně a čau čau.